Právě jsem na cestě na jednu svazovou pískovnu, kterou mám strašně moc rád. Máme rozjetý léto a včera jsem si byl nakrmit asi tak 5 klíčko, jen tak zlehka. Pokusíme se chytit nějakého letního krasavce. Uvidíme, jak to půjde dál. Takže snad se ještě vozu. Kilový šupináč. Extáze 21 s 14 metrovou polovičkou. Takže extáze. Takže zřejmě poslední šupináč s váhou 16 kg. To bylo na 24 neutrálku extáze. Myslím si, že na letní počasí velmi vydařená výprava.